Dole je, dole patře, jde nahoru. Říkám, že tady po schodech nedostane, jo. No, to si nechá, tak možná, že najde to na bočku. Ne, tam je druhý tam je. Počkej, běž uhni, já jsem ve dveří. Kde je? No. Nebo, já si asi tak hledal, ty mě taky strašně. Předej se, jak jsem tu faktu zapněl, když to nechce. Dostal dva hity. Mrtvej. Když na nějakou soubol, tak 300 metrů se jsem odkud. Tak do slou. Tam byl pěti další. No play. Máme oba. Tak vole, ty než ho zabiješ, co já mám dělat, ono tam šlo zvedat. Já jsem si tady s ním vůbec nic nedělal. Jednoho jsem noknul. Snaž se trošku kill. Ticho, počkej, před náma katka. Tady je vidím. Další napravo. Nalevo teda, nalevo. Já ho vidím, je zóně, on běží zóně. Mrtvej. Tam by zastavilo auto. Další mrtvej. Druhý, to je dveří, to je dveří. Záda, bere. Já tohle to mrdám, vole, pak. Čuráci, čuroskovaní. Ten to je to. To nejvíc, co z toho dvíjí, tak to si jde. Jednu ránou. Teď ti druhé, mladý. Co tady? Poslední dva a jeden. Jsou poslední dva. Víc nalevo, víc nalevo. Ten pleči debil. Dobrý poslední, tam zaleze kámen. On je mimo zónu, druže tam. Zalez tam si. No dobrý. Bože vole, hochu, bože vole.